Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a opět dalšího o opožděného hashtag shop. Tenhle týden přibyly v shopu velmi zajímavý tanky, jako opravdu velmi zajímavý, takže se na ně podíváme, jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Myslím si, že tady ten týden se v shopu objevily opravdu lahůdky, které spoustu z vás ocení. Na jednu z nich se právě teď díváme a to desítkový AMX mléčko 54, ale o tom si popovídáme až za chviličku. Nebo možná hnedka vememe to zase úplně od začátku, takže prostě to vememe chronologicky, jak to je tady v shopu. Uh, máme tady nějaké individuální nabídky, které tady nejsou pro všechny. Co jsem pochopil, tak ty individuální nabídky jsou podle toho, jak v týře utrácíte, nebo takové naše teorie na streamu. Nevím, můžete mi do komentářů napsat jako podle, nebo uh, váš názor, podle kterého kritéria uh, mají některé účty tady ty individuální oferky, některé ne. Každopádně uh, pravděpodobně dost z vás tady bude mít uh, tady ty tři balíčky. První z nich za 22,5 tisíce goldů, Buráček a Somua v peku, na oba tanky Legendárka, 25 násobku, plně vybavený tanky, uh, Avatar a nějaký bedničky. Uh, já rovnou uh, tady skočím do sekce tanky, uh, kde máme kde máme teda jenom Buráka, to uh, ta Somua nejde koupit samostatně, uh, Burák. Za 12,5 lomeno 15 tisíc goldů. Dvanáct a tisíc goldů, klasicky standardní balíček, uh, 15 tisíc goldů, vybavený uh, nějaký bedničky nějaký avatary. Uh, legendárka. Burák jedná se o jednu z nejzábavnějších osmiček vůbec. Uh, extrémně výkonnou osmičku. Uh, Stemetko máte, pokud jsem, 320 nebo 350 alfa. Myslím si, že je 320, když tak mě opravte. Uh, dvě sekundy interklip, jste pohyblivý, máte obrovitánský kamo, a ten stroj je prostě výborný. Spoustu hráčů vám řekne, že to je jedno, jeden z nejlepších osmičkových prémiáků. Nemá, tady, nemá teda skoro žádný armor, neodpustí chyby, ale pokud jste třeba light hráč nebo, nebo byť i hráč medek a chcete něco fakt zajímavého, co by vás bavilo, co má opravdu silný autoloader a obrovský potenciál třeba hraní v četě, tak burák je právě dobrá volba. Potom tady máme nějaký bundle klasicky za 2,5 tisíce nebo 100 doláčů. To je prostě to vlastně, je hodně na zvážení každého z vás, jestli se to vyplatí. Ale co je tady rozhodně worf, tak je právě to mléčko, o kterém jsem mluvil na začátku videa. Desítkový francouzský kolektor, kolektorská hevina, desítková francouzská kolektorská hevina, extrémně dobrý stroj. I před pečem to byl extrémně dobrý stroj. Teďka po peči nebo peč mu předal Tungsten Shells. To znamená, že mléčko má 480 alfu, velmi dobrý armor, velmi dobrou pohyblivost to jsou klíčové vlastnosti tady toho tanku. No a díky tankstům jste schopni si ještě navýšit alfu, že vaše mléčko neroluje v průměru 480, ale třeba 500 A ty bomby, co dává, je, je, je. jako, Ten tank je o tolik lepší, než byl, jenom díky té alfě. A uh, další věc, která je neop, neopomenutelná máte tady pytle s pískem. To znamená, jste si ještě schopný boostnout HP, schválně si můžu zkusit vymaxovat na kolik a myslím si, že to bude 2875. 2875 s max setupem je docela přepal. Um, takže vy máte mobilní hevinu s dobrým armorem, skvělou alfou a obrovskýma HPčkama plus to je kolektor, takže vydělává kredity. Takže já si myslím, že buď tady ta oferka buď za 30 000 goldů, pokud ji máte, kde jsou i bedničky francouzské a teda teda opět nějaký věci navíc, tak se rozhodně vyplatí. Je tady pak ale alternativa, jak jde mléčko získat, pak je tady bundle, který, kde je trošičku něco jiného. Tenhle ten už by měl být dostupný úplně pro všechny, tam je legendárka, uh, avatar a 25 pětinásobku, což není vůbec špatný. A nebo je tady ještě alternativní cesta, jak získat mléčko a to je za 25 dolarů koupit bednu, kde máte 20% šance, že vám padne. pokud potřebujete koupit goldy za 5-6 stovek, asi bych koupil nějaký jiný, nějaký jiný balíček a koupil to mléčko na jistotku. Rozhodně bych nekupoval tady tu bednu, že kupuju to, aby mi padlo mléčko. Je to spíš takový, že uh, můžete zkusit, třeba vám padne, pokud vám padne uh, za těch 25 doláčů, je to asi do savor v kauf. Takže uh, tohle jsou cesty, jak získat mléčko. Uh, potom tady máme bedničky, samozřejmě nebyl by to týden bez bedniček. Tento týden tady máme francouzské kontejnery, z kterých padají francouzské premiáky od šestky nahoru. Jsou tady zajímavý stroje, 30 cb mléčko, to jsou moc fajn tanky, 30 e, taky úžasný tank, buráček, o tom jsme se teďka bavili. Pak jsou tady nějaký různé další věci, e, zase je to hodně subjektivní, jestli prostě potřebujete ukojit svoji gamba potřebu, můžete koupit bedny, můžou vám padnout tanky, nemusí vám padnout tanky, pravděpodobně vám nepadnou tanky. Ale prostě e, VGčko nám tady dává opět e, možnost, jak utratit svoje peníze zbytečně za bedničky. Hodně těch tanků, nebo hodně, několik tanků z těch bedniček je v shopu. Mléčko, kurák, uh, revalorise, takže asi bych ty bedničky nekupoval. A buď si ty goldy nebo peníze pošetřil, a nebo využil nějakou, nějakou jinou oferku, nějaký jiný balíček. Uh, takže to by byly francouzský bedničky. Opět klasický týdenní uh, low tier, tenhle týden to je francouzský FCM 36, pak 40%. To je naprosto zbytečná trojka, kterou nikdo nehraje, nikoho to nebaví, ale je to bundle za tři doláče, kde je, kde je docela hodně věcí. Máte tady tank, který jde prodat za plácnu 700 až 1000 goldů, nejsem si úplně jistý, ale tady ty trojkové prémiáky bývají většinou tak kolem těch 800 goldů. Takže můžete za tři doláče koupit tank, můžete ho prodat, mít z toho goldy, mít z toho bedničku, kde vám může teoreticky padnout tank a 5 pětinásobků různé další výhody. Takže poměr na výkon, tady ten bundle, není paradoxně vůbec špatný. A pokud potřebujete nějaký malý gold, kdy chybí vám třeba na nějakou kamufláž nebo něco, doporučuji asi koupit tohle, prodat tank a budete tam mít ještě nějaký fajn výhody k tomu. Uh, buráček samostatně za 15 000 goldů, o tom jsem se bavil před chviličkou, uh, za mě 100% Warf Battle Pass, o Battle Passovi, uh, <laughs> battle passovi o Battle passu se bavit nebudeme, a uh, to je prostě každoměsíční záležitost, pořád to stejný. Bedničky na koncepta, uh, ty jsme zmiňovali v minulém peči, uh, jenom tak long story short. Potřebujete 30 bedniček, aby vám padl garantovaně koncept. Jsou tam sem 4%, 4 drop chance právě na toho koncepta. Jdou koupit ty bedny jak za prechy, tak za goldy, takže pokud máte nějak třeba zbytečně moc goldů, můžete si fakt jako vytočit koncepta. Tady ten koncept, jakože koncept těch beden, ne koncept ten tank, tě, tenhle ten koncept těch beden, kde vy vlastně můžete garantovaně mít desítku, se mi fakt extrémně hnusí. Dneska jsem streamoval, streamoval jsem TVPčko z té nové série desítky od Blitz verze 2.0, to znamená pod, desítky potom reworku a já bych nespočítal na prstech celého svého těla, kolik jsem potkal hráčů, který měli třeba maximální tier 9, ale měli prostě desítky nakoupen nebo který byl prostě extrémně špatný, ale měli nakoupený desítky. To, že se může novej nebo fakt špatný hráč koupit desítku, kterou pak, čímž pak kazí celkově gameplay všech ostatních hráčů na těch, v těch desítkových bitvách, je prostě otřes. A tady ten stroj koncept byl zatím poprvé získatel nejenom z minulého vánočního eventu, kde ho nemělo tolik lidí, ale teďka jako co potkávám za 42% kopita v tom konceptu, je mi to smutno. Je mi to smutno, ale můžete si koupit koncepta, tak to je asi fajn. Pak tady máme RACčko. RACčko uh, pro mě osobně jeden z, nebo bejvávalo, jsem dlouho nehrál uh, RAC nebo, nebo licenta Mark na Dingo, ale je to extrémně, extrémně dobrý stroj. Vy jste metko, jste pohyblivý metko, máte šíleně dobrý armor na to, že, uh, na to, že jste metko. Máte takřka v podstatě neprobitelnou věž, Upper plate velmi silný, máte 10 stupňů deprese, celkově to je velmi dobrý a s tady tím strojem jsem měl opravdu jako životky, tady na mém kanále, tady na mém kanále najdete opravdu epické hry s tím tankem a můžete se podívat, pokud byste chtěli nějaký additional gameplay a za 15 doláčů, já bych fakt koupil to centa, to RAC, je to strašně dobrý stroj, plus ty výhody k tomu jsou poměrce na výkon, myslím, docela velmi v pohodě. Pak jsou tady ty husy, o těch jsme se už taky bavili minulý týden a to si myslím, že je úplný waste, takže jdeme rovnou k O47, což si myslím, že je ještě větší waste než ty husy. Tenhle ten stroj není absolutně ničím zajímavý, je to vymyšlená blbost, která v týře by vůbec být nemusela, nikomu by to nevadilo a prostě ten tank není ani nějak moc dobrý, je to prostě metko, který má 225 alfu, jediný co máte zajímavý je občas armor, ovšem máte tady na věži, tady toto, Tady toto. A tady toto, je prosím pěkně hitbox. kde se můžete střílet a dávat damage. Jinak ten tank, hla, já si myslím, že očko můžeme taky přeskočit, je fakt úplně zbytečný tank. Uh, byl to zbytečný tank dřív, v dnešní metě třeba tak desetinásobně, věřte mi. Tak jo. Uh, Zdroje. Máme tady nějaký balíčky s goldama a s kreditama. Opět extrémně subjektivní. Uh, máme tady balíčky s pětinásobkama opět subjektivní, pokud potřebujete pětinásobky a můžete si je koupit. Tohle to je další věc, která se mi extrémně příčí. Vy můžete utratit pár peněz, koupit si pětinásobky a když jste nový hráč, tak prostě vy desítku za tři odpoledne. Prostě celou liny jste schopni dát za dvě, tři odpoledne. Nemusíte ani za stolik hrát. A stačí mít jenom dost pětinásobků. A to je přesně to, proč tolik špatných hráčů má tak brzo desítky. A vlastně důvod, proč jsou na těch desítkách tak špatný. Protože oni tu linii XP pár desítek maximálně stovek bitev. A za tu dobu se prostě nenaučí s, tou, s tím daným tankem nebo s, tím daným, s tou danou linií toho tanku, takhle to řeknu. Takže pětinásobky a pro hodně věcí pro hodně z vás, pravděpodobně dobrá věc, ale já jsem silný odpůrce, aby tady to šlo vůbec koupit. Právě proto, že noví hráči, neskušený hráči toho pak můžou využít tak tím, nebo prostě využijou ty pětinásobky tak, že se dostanou rychle na tu desítku. A bohužel tu hru neumí hrát právě proto, že se dostali hodně rychle na tu desítku. Nemají, ty zkušenosti a desítkový public pak vypadá tak, jak vypadá. A myslím si, že se shodneme všichni tady, všichni tady, co koukají na to video. Pokud tu je někdo, kdo se mnou nesouhlasí, Docela bych rád uh, jako slyšel tu argumentaci uh, v komentářích, ale myslím si, že se všichni shodneme, že takhle o stavu, uh, v takhle otřesným stavu, v jakým je desítkový public teďka, to jako nikdy nebyl. Takže jenom takový můj insight, můj, můj rantík trošičku. Potřebuji se taky postěžovat na něco, že jo? Uh, Další balíček, goldy, kredity, prémko, hodně subjektivní. A tadyhle můžete utratit goldy. 15 000 goldů za 6 míčů kreditů play waste. Normálně radši si vyhrať ty dvě odpoledne, hrajte prémiáky a 6 milionů se dá vydělat s boostrama na, na, kredity za tři hoďky. Ne, nemusíte utrácet 15 tisíc goldů, což je ekvivalent třeba 12 stovkám nebo 8 stovkám. Takže tak. Uh, opět nějaký uh, tadyhle ty postupy, výzkumy, ale to není, myslím si, že nějak nic zajímavého. Tanky jsme už projeli, uh, většinu z nich, uh, pořád je ještě v shopu teda T77, Což je velmi zajímavý stroj, ale už na něj mám videa a streamy, takže jenom vás odkážu, když tak právě na ten stream rozhodně, rozhodně je záznam streamu, 3,5 hodinový gameplay s tady tím tankem. Takže se můžete podívat, je to stroj, který má ranky, jeden z, myslím, z devíti strojů zatím ve hře, který mají ranky, takže pokud chcete nějak třeba claim bit rank, vyzkoušet si jaký to je, T77 je ta možnost. Pak jsou tady uh, opět tanky, o kterých jsem mluvil, anebo uh, takový ty permanentní, co jsou v shopu pořád a uh, neodebírají se, takže o těch nebudu mluvit. Rozpočty, goldy, můžete koupit goldy. <laughs> co na to říct? A uh, co se bedniček týče, tak uh, ty už jsme taky projeli všechny. Uh, ten mléčkový kontejner, ty francouzský, konceptový, pak nějaký kamuflážový. Takže, takže to by byl teda tenhle ten týden. Uh, za mě rozhodně mléčko a Burák jsou dva stroje, na který bych který bych pravděpodobně koupil, pokud máte k dispozici nějaký goldy nebo jste ochotní utratit nějaký peníz na léto. Říkám, že jako v létě to nejlepší utrácet za tanky a kdybyste přece jenom, tak doporučuji právě buráčka a doporučuju právě mléčko. A s tím buráčkem ale je třeba podotknout, že opravdu není vůbec jednoduchý nahraní. Uh, Nabíte dlouho ten zásobník, to znamená, když máte hodně krátkou bitvu, klasický 2022 dvou minutový bitvy, tak nejste schopni využít ten svůj plný potenciál. Ale čím delší ta hra je, tím, uh, tím vlastně skaluje síla toho buráka. No a mléčko je prostě úžasná hevina, univerzální, která se dá využít uh, mnoha a mnoha způsoby. A jde taky postavit uh, na několik buildů právě díky tomu předanému díky těm přidaným zásobám a spotřebákům. Takže tak. Takže tohle by byl teda uh, shop za tenhle ten týden. Ještě jednou se omlouvám, že videjko vyšlo později, ale včera jsme hitli 10 000 odběratelů, za což vám moc děkuju a potřebuji to jít někam oslavit. Takže tak. Uh, napište mi do komentářů, co si myslíte o tady tom shopu, co budete kupovat, uh, případně co byste třeba tak nějak tiše chtěli, aby se objevil příští týden. No a já vám už jenom poděkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ten thumbs up, nezapomeňte dát zvoneček, odebírat, všechno a vidíme se u dalšího videjka nebo streamu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj.